Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 3, plný kruh, pokračujeme druhým cvičením, jednoduché zadání, které přečtete, prosím, chvíli počkám. Výborně, napiš číslo 1, než se pustíte do psaní, co si zkontrolujete? Ořezanou tušku, tak to udělejte. Výborně, ořezáno. Potom zkontrolujete, jak sedíte. Opřené nohy, rovná záda, ruka, která nepíše pod psaním. Výborně, tuška ve třech prstech. A ta ruka i ta druhá, která píše i ta, která nepíše, jsou uvolněné zápěstí prsty. A jestli tohle to všechno je, tak se můžeme pustit do psaní. Tak, tady je jednička, to můžeme takhle a musíme psát několi, několikrát nad. Objedeme, abych se nám ten tvar dostal do ruky a do hlavy. Výborně. A teďka už píšeme. Obtahujeme tečkovaný čáry. Tak, foukne vítr, zapíchnout. A teďka samostatně. Představte si, jak už tam je napsaná a už jenom obtahujete. Jo, už ji tam vidíte a obtáhneme tu, co, tam, co jsme si tam představili. Tak, dlouhý, mě se tam, za... jak jedu tam pomalejc, tak se mi tam vždycky zakinklá ruka. Tak, foukne vítr, pěkně plynule. To zapichnutí tam není rovný. No, snažím se, tadle je dobrá, výborně. Tak, tahle taky. Tak, některé se mi povedly víc, některé míň. Snažil jsem se, soustředil jsem se, takže když se budete snažit a soustředit, tak se určitě aspoň jedna jednička na tom řádku povede.